Vážené zastupitelstvo města, vážení spoluobčané, vážení hosté, dovolte mi, abych zahájil 5. veřejné zasedání zastupitelstva města Roudnice nad Labem. Úvodem konstatuji, že veřejné zasedání bylo řádně svoláno a je přítomna nadpoloviční většina členů zastupitelstva města. Veřejné zasedání je tudíž usnášení schopné. Z nepřítomných členů zastupitelstva města se řádně omluvili pan zastupitel Tomáš Dudek, pan zastupitel Jan Drahozal a paní zastupitelka Eva Chocholatá. Zapisovatelkou určuji pro dnešní jednání paní Martincovou, ověřovateli zápisu určí paní Romanu Rýdlovou a paní Vendulu Ekrtovou. Zápis z minulého jednání zastupitelstva města byl uložen k nahlédnutí na odboru tajemníka, byl ověřovateli podepsán a nebyly proti němu podány žádné námitky. Nyní mi dovolte přednést návrh programu dnešního jednání, tak jak byl vyvěšen na desce úřední. Za prvé zahájení, za druhé kontrola usnesení zastupitelstva města, za třetí informace o činnosti rady města, za čtvrté návrhy, podněty a připomínky občanů, za páté interpelace zastupitelů, za šesté zpráva kontrolního výboru, za sedmé v oblasti odboru školství, kultury a sportu dodatky ke zřizovacím listinám, za osmé v působnosti odboru sociálních věcí, za A žádost o individuální dotaci, za B revize komunitního plánu, v bodě 9 ekonomického odboru, za A schválení účetní závěrky za rok 2018, za B závěrečný účet 2018, za C informace o rozpočtových opatřeních provedených radou města, za D třetí rozpočtové opatření zastupitelstva města 2019, za E smlouva s OPS Hříb, alej k Hřípu, za F smlouva s OPS Hříb, odstranění sezónnosti, za G smlouva s OPS Hříb, Doksanská cesta, za H smlouva s OPS Hříb, informační a dopravní centrum Podhřibsko, za I smlouva s OPS Hříb, úprava hory Hříb a okolí, za J žádost o finanční výpomoc na předfinancování dotace OPS Hříb, v bodě 10 odbor místního hospodářství, za A prodej stavebního pozemku na Štěpárně, za B prodej části pozemku parcelní číslo 1337/83 v katastrálním území Roudnice nad Labem, za C bezúplatný převod pozemku parcelní číslo 4355/4 v katastrálním území Roudnice nad Labem, za D kotelna v čísle popisném 1542 a 1543 kapitána Jaroše prohlášení vlastníka, za E bezúplatný převod pozemku parcelní číslo 2312/76 a 77 v katastrálním území Roudnice nad Labem, za F výběrové řízení na prodej pozemku parcelní číslo 1156/1 a 10 v katastrálním území Roudnice nad Labem, za G doplněný dodatečný bod žádost o odkoupení veřejného osvětlení ulice Na Louce, za 11 v působnosti právní služby města zrušení KZM, za 12 zakončení jednání. Na základě politických klubů, kde jsme projednali program a navrhli jsme určité změny v programu, tak navrhuji, aby bod 9 i byl vypuštěn z našeho jednání, to je bod úprava hory Hříb a okolí. Za dále bod 11 v oblasti právní služby zrušení KZM byl předsunut jako bod číslo 7 našeho jednání. A jako poslední zařadit bod 10G žádost o odkoupení veřejného osvětlení na ulici Na Louce. Má někdo nějaký návrh na doplnění programu ze zastupitelů? No, máte přihlašovací zařízení, prosím. Dobře. Tak prosím, paní Zdenka Vachková. Já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli bychom mohli do programu zařadit ještě vyjádření zastupitelů k případnému odkupu nebo usilování odkup bývalé LDNky. Nemůžete to zahrnout do interpelací?
nebo připomínky zastupitel, to chcete vy vystoupit? No, protože nemáme k tomu žádné podklady, žádné podklady jsou připraveny. Já si myslím, že tento bod bychom asi nic neprojednali. Ano. Já jenom, ta komise, která byla zvolena k LDNC, se sejde až příští úterý, takže žádné nové informace a co by s LDNkou se mělo stát, zatím nejsou. Mně spíš šlo jenom o to, aby se vůbec vyjádřili zastupitelé, jestli by o to měli případně zájem nebo ne. Tak, jak jsme se bavili na klubech, ale to je, že jenom mezi námi, tak možná by bylo fajn, aby to zaznělo veřejně. K tomu bodu já bych navrhl opravdu neprojednávat, protože nemáme k tomu podklady, nemáme co vlastně rozhodnout, protože to je bod, kde hlavní roli hraje ministerstvo financí a ne my. Dobře, jinak, jestliže tak dobře, nechávám hlasovat zaprvé o tom, jestli chcete zařadit bod projednání LDN na dnešní jednání zastupitelstva. Prosím, budeme hlasovat. Kdo je proto, aby jsme zařadili tento bod na jednání zastupitelstva? Nebylo přijato, usnesení nebylo přijato, tento bod nebude zařazen. Děkuji. Prosím, další k programu, pan Petrák se hlásil. Já se strašně omlouvám, že jsem tu v pondělí nebyl, protože Zeťák měl narozeniny a nechtěli to přehodit, takže se omlouvám, jestli budu snad nějakou otázku, která tady padla a byla vysvětlena, opakovat. Opravdu milé jsem byl překvapen, že zastupitelé byli štont uvažovat celským rozumem o tom, že všechny projekty tady vystavené od A do H nebo do... Pane doktore, já vás zastavím. Teď se bavíme o programu jednání. Ano, jestli máte k programu jednání doplnění. Mám. Návrh na vypuštění bodu 9. 9 je žádost o finanční výpomoc na předfinancování dotace OPS Říp. Já si myslím, že OPS Říp dostává docela slušné peníze. Nyní má předpřipraveno v předešlých bodech milionové peníze, které při podpisu smlouvy dostane druhý den na účet. A jestliže má teda ke konci června splatit 1,8 milionů z loňské půjčky, tak nevím, proč bychom měli OPS Říp letos saturovat zase 1,25 milionem. To ještě je k tomu, že se vlastně připravuje věc zatím neodsouhlasená. Takže bych byl rád, kdyby tento bod se neprojednával, protože ty peníze asi město bude potřebovat. Jo? A druhý bod je, jsem proto vypustit i bod, dali jste tomu číslo 7, jo? Tý KZM. Vypustit i bod KZM, zrušení KZM, protože opravdu to nebylo připravené. A jestliže se do materiálu dostane absolutní lež, že napříč politickým spektrem jsme to tady nějakého 17.4. odsouhlasili, tak to se nemůžete podívat z okna, aby vám to lidi náhodou nevyčetli. Protože tady bychom byli minimálně tři, který jsme proti tomu výrazně vystoupili. Navíc, jestli jsme měli s tím souhlasit, tak jedině pod tou podmínkou, že přijdou nějakým způsobem návrhy, jak ta kultura bude pod Řípem to, co dělalo KZM dělat. Když jste přijímali ředitele na KZM, tak musel mít vypracovaný projekt, musel říct, co tam chce dělat, jak chce dělat, co bude dělat teď, co bude dělat zítra a tak dále. A najednou takhle bianko podepíšeme, že dostane normálně Říp kulturu a bude jí spravovat. To si myslím, že si my jako rovničáci, který tady kultura svýho času byla opravdu dobrá, nemůžeme dovolit. Takže tyhle ty dva body vypustit z programu jednání. Já vám děkuji. Další se hlásí pan doktor Trefný.
Pane doktore, já jsem se jenom chtěl zeptat, v případě vlastně toho předfinancování, tak nechcete naopak, než to vypustit z jednání, otevřít k tomu debatu, aby to byl ten první bod, o kterém jste mluvil, ne zrušení KZM, ale ne teda nejednat o tom předfinancování, ale naopak o něm jednat a případně navrhnout neudělit, mi přijde logičtější. Nebo děkuju. Já jsem proto nepochopil to předsunutí před ty projekty, ale v každém případě normálně, jo, mám to červený, my tady hovoříme o OPS normálně, který dostává docela slušné peníze na provoz, na dělání projektu. Navíc normálně, jestli tohleto odsouhlasíte tady normálně všechny ty projekty, tak dostane zase několik milionů jenom z podepsání těch projektů. Tak si myslím, vy taky musíte pro to muzeum nějak bojovat, abyste tam dostali nějakých pár desítek, stovek tisíc. Pánové, já bych si dovolil tu diskuzi zastavit, tady návrh, takže budeme hlasovat postupně, jak to šlo zpětně. To znamená, připravte hlasování, budeme hlasovat o tom, zda vyřadit z projednávání dnešního zastupitelstva bod zrušení KZM. Prosím, kdo je proto, aby se tento bod vyřadil? Děkuji, tento bod nebyl přijat, zůstane zařazen. Ano. Druhý bod byl vyřazení bodu 9 je žádost o finanční výpomoc na předfinancování dotace OPS RIP. Prosím, budeme hlasovat. Kdo je proto, aby tento bod byl vyřazen? Děkuji, toto usnesení nebylo přijato. Takže já přednesu teď návrh programu tak, jak s těmi úpravami, které jsem navrhoval. Takže za druhé kontrola usnesení, za třetí informace o činnosti Rady města, za čtvrté návrhy podněty a připomínky občanů, za páté interpelace zastupitelů, za šesté zpráva kontrolního výboru, za sedmé právník města zrušení KZM, za osmé odbor školství dodatky ke zřizovacím listinám, za deváté odbor sociálních věcí, za A žádost o individuální dotaci, za B revize komunitního plánu, za desáté potom to bude ekonomický odbor, za A schválení účetní uzávěrky za rok 2018, za B závěrečný účet 2018, za C informace o rozpočtových opatřeních provedených radou města, za D třetí rozpočtové opatření zastupitelstva města 2019, za E smlouva o PS Říp k Alik Řípu, za F smlouva o OPS RIP odstranění součinnosti, za G smlouva s OPS RIP Doksanská cesta, za H smlouva s OPS RIP informační a dopravní centrum Podřípsko, za I žádost o finanční výpomoc na předfinancování dotace OPS RIP. V bodě 11 odbor místního hospodářství, za A prodej stavebního pozemku Štěpárna, za B prodej části pozemku parcelní číslo 1337/83, za C bezúplatný převod, aby na dnešním zastupitelstvu pracovala návrhová komise v tomto složení. Děkuji. Usnesení bylo přijato, návrhová komise bude pracovat tak, jak bylo přečteno. V druhém bodě kontrola plnění usnesení. Usnesení zastupitelstva města z 2.3.2016, které ukládá radě města zabývat se pravidelně prostřednictvím právníků města všemi trestními oznámeními podanými ze strany města, sledovat vývoj vyšetřování, každoročně k této věci informovat zastupitele a občany a na jednání zastupitelstva města a v případě potřeby zajišťovat doplňující dokumenty pro policii České republiky. Byla nastavena kontrola v červnu 2019, bylo splněno. Další usnesení zastupitelstva města z 19.12.2018, a to usnesení 103 z roku 2018, kde zastupitelstvo města pověřuje kontrolní výbor zastupitelstva města, aby ve spolupráci s právníky města prověřil skutečnosti, které vedly k potřebnosti plánované dodatečné investice pro akustické opatření do krytého plaveckého bazénu a žádá radu města a dotčené odbory o součinnost při plnění tohoto úkolu. Bude to samostatný bod jednání, uslyšíme zprávu. Dál, usnesení zastupitelstva města z 24.4.2019, usnesení 26.
podat žádost o dotaci na obnovu válečného hrobu v parku Josefa Hory. Bylo splněno, dotace byla podána, máme telefonickou informaci, že jsme dotaci dostali, čekáme na písemné vyrozumění z Ministerstva obrany a potom začneme realizovat projekt. Usnesení číslo 30 z roku 2019, zveřejní záměr prodeje pozemku parcelní číslo 443/2, parcelní číslo 447/2, celková výměra 611 metrů čtverečních v katastrálním území Roudnice nad Labem za cenu 900 korun za metr čtvereční plus stavby sklepa za pevnou cenu 101 050 korun manželům Noskovým bylo splněno. Dál zazněly připomínky zastupitelů. Pan doktor Petrák připomenul TG Masaryka socha, kde byl požadavek znovu zahájit činnost tomu, aby tato socha byla realizována někde podle rozhodnutí potom dalšího ve městě. Tento požadavek byl předán do kulturní komise, zatím nemáme výstup. Děkuji. Pan magister Děžínský, byla to otázka, co vlastně v souvislosti s výročím Špindlera, co s tou sochou na Purkyově náměstí. Zde je už objednávka u kamenické firmy na očištění sochy a obnovení nápisů plus i parková úprava. Pan inženýr Červený zřídí zastávku autobusu na Krásných horách. Zde se jeví tato situace trošku složitější, protože v současné době se bude na křižovatce Kratochvílová Gřípu realizovat opticko-psychologická brzda z obou směrů, aby byla zvýšena bezpečnost chodců. Umístění zastávky před křižovatkou by bylo problematické. Pozemky, na kterých by se případně mohla zastávka realizovat, jsou soukromé, i když jsou neoplocené. Kvůli provozu nelze uvažovat pouze o částečném zálivu, protože by se zde brzdil provoz a dopravní policie ho nepovolí. A celý záliv by se dal pravděpodobně umístit až za křižovatkou, kde je pruh pozemku města s ochranou zelení. Jsou zde však vjezdy na soukromé pozemky. Navrhujeme řešit tuto otázku po dokončení stavby obchvatu a převzetí komunikace do majetku města, kdy potom už město bude i rozhodovat o více majetcích a bude to podle stavu, který nastane, jednodušší. Paní magistra Eichingerová, otázka dopravy, komunikace v zahradním městě, chodníky, přechody v ulici Třebíského Havlíčkova. Už jak jsme uvedli na tom zastupitelstvo, není v rozpočtu tento plán, ale přesto místní hospodářství projednává tuto otázku a budou-li finanční prostředky, tak spolu s odborem dopravy navrhne řešení. Pan inženýr Drahozal se ptal, jak to vypadá s projektem a realizací chodníků přechodů u kaple svaté Rozálie. Opět je stav, kde to není v rozpočtu, to znamená, nebylo na to plánované peníze. Přesto město požádalo Státní fond dopravní infrastruktury o dotaci, ale kterou jsme bohužel nedostali. Takže finance na to nemáme, dotaci jsme nedostali, takže v tomto roce určitě nebudeme realizovat. Přistupujeme k bodu 3. Informace o činnosti Rady města. Žádám kolegu Řeznička, aby přednesl informaci. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Rada města se od posledního zastupitelstva sešla celkem třikrát a z těch nejzajímavějších usnesení, která byla schválena, jsem vybral tato. Rada města rozhodla o vypovězení všech veřejnoprávních smluv o přenosu příslušnosti k projednávání přestupků s jednotlivými obcemi 31.12.2019 a uzavření nových smluv od 1.1.2020 s úhradou nákladů ve výši dle počtu obyvatel u obcí do 200 obyvatel 1500 korun, u obcí do 500 obyvatel 2000 korun a u obcí nad 500 obyvatel 2500 korun a uložilo tajemníkovi informovat starosty na nejbližším zasedání starostů. Rada města uložila ředitelům příspěvkových organizací informovat odbor strategického plánování o veřejných zakázkách kategorie číslo 3 dle směrnice číslo 3/2016 o zásadách vztahu města Roudnice nad Labem a jeho orgánů k příspěvkovým organizacím zřízených městem Roudnice nad Labem před jejím vyhlášením. Rada uložila odboru strategického plánování zajistit vyvěšení těchto veřejných zakázkách na webových stránkách města Roudnice po stejnou dobu, jako bude vyvěšena na webových stránkách. Rada města doporučila zastupitelstvu rozhodnout o neposkytnutí dotace na stomatologickou pohotovost Mělnické stomatologické SRO.
Rada vzala na vědomí výsledky imisní studie Roudnice nad Labem 2019, zpracované Českým hydrometeorologickým ústavem v Ústí nad Labem, a v souladu s jejími závěry rozhodla nezahajovat práce na přípravě žádosti o dotaci na výstavbu vlastní monitorovací stanice ovzduší v Roudnici. Dále rada rozhodla o vyhlášení veřejné zakázky a schválila zadávací dokumentaci k zadávacímu řízení na veřejnou zakázku malého rozsahu Roudnice nad Labem, ulice Michálková, rekonstrukce povrchů. Rada města jako schvalující orgán schválila účetní závěrku všech příspěvkových organizací zřízených městem Roudnice za rok 2018. Rada souhlasila s čerpáním investičního fondu u kulturního zařízení města Roudnice nad Labem do výše 55 tisíc na zakoupení střešní plachty pro mobilní pódium. Rada souhlasila s čerpáním investičního fondu u základní školy Karla Jeřábka do výše 200 tisíc korun na nákup pečících trub do školní jídelny a čerpáním do výše 900 tisíc korun na rekonstrukci kanceláří, školy a školní jídelny v důsledku havárie. Rada schválila výsledek zadávacího řízení na veřejnou zakázku veřejné osvětlení v ulici U Hřbitova a rozhodla o uzavření smlouvy o dílo s firmou Rajza za cenu 736 196 korun včetně DPH. Dále rada rozhodla o poskytnutí dotací a uzavření veřejnoprávních smluv o poskytnutí dotace v rámci projektu Návrh na přidělení dotací z programu Počiny kulturně historického charakteru významné z regionálního i celostátního hlediska pro rok 2019 se subjekty. Klub přátel českého opevnění Roudnice dostal dotaci ve výši 40 tisíc, spolek klub sběratelů platidel a drobných starožitností také 40 tisíc a spolek Nezapomínejme ve výši 20 tisíc korun. Dále rada města udělila dle zákona 252 tisíce o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů souhlas zřizovatele s přijetím peněžitých účelových darů Domu dětí a mládeže v celkové výši 25 500 korun na úhradu nákladů spojených s reprezentací Crazy Majoretek na mistrovství Evropy 2019 v Chorvatsku. Tato akce již proběhla, majoretky byly úspěšné, přivezly dvě zlaté a jednu stříbrnou medaili. Rada města rozhodla o vyhlášení veřejné zakázky a schválila zadávací dokumentaci k zadávacímu řízení na veřejnou zakázku malého rozsahu veřejné osvětlení parkoviště v ulici Havlíčkova v Roudnici. Dále rozhodla o vyhlášení veřejné zakázky a schválila zadávací dokumentaci k zadávacímu řízení na veřejnou zakázku malého rozsahu zpracování projektové dokumentace včetně provádění autorského dozoru na přístavbu ke stávající mateřské škole Pampeliška v ulici Na Vyhlídce. Rada rozhodla o vyhlášení veřejné zakázky a schválila zadávací dokumentaci k zadávacímu řízení na veřejnou zakázku malého rozsahu pořízení vozidla na alternativní pohon pro městskou policii v Roudnici. Rada rozhodla o vyhlášení veřejné zakázky a schválila zadávací dokumentaci k zadávacímu řízení na veřejnou zakázku malého rozsahu Roudnice nad Labem, oprava místní komunikace u hřiště na Bezděkově. Rada schválila výsledek zadávacího řízení na veřejnou zakázku zavedení systému energetického managementu ve městě Roudnice nad Labem a rozhodla o uzavření smlouvy o dílo s firmou Porsena OPS ve výši 453 750 korun včetně DPH. Dále rada města souhlasila s použitím investičního fondu u základní školy Jungmanova do výše 2 milionů korun na úhradu nákladů spojených s výměnou střešních oken, výtahu a nákupem projektoru.
Rada města rozhodla o poskytnutí jednorázové neinvestiční dotace z rozpočtu města Roudnice nad Labem na rok 2019 ve výši 15 000 korun spolku Základní organizace Českého svazu ochránců přírody Cikónia. Dále schválila uskutečnění sdruženého nákupu elektrické energie a částečně dlouhodobým průměrem a v případě příznivé prognózy vývoje cen formou jednorázového nákupu za fixní cenu na celé období. Dále Rada města rozhodla o uzavření dohody o náhradě škody s Vojtěchem Špaldoněm, bytem ve Velvarech, kterou se zaváže uhradit městu Roudnice 10 000 korun a odpracovat 20 hodin veřejných prací pro město Roudnice jako odškodnění za poškození kratochvílovy rozhledny. A nakonec Rada města po projednání souhlasí s předloženou darovací smlouvou s katedrou architektury Fakulty stavební ČVUT v Praze na realizaci studentské soutěže týkající se čísla popisného 1395 v parku Josefa Hory a pověřila starostu města podpisem této smlouvy. Děkuji. Já děkuji za přednesenou informaci a přistupujeme k bodu 4, kterým jsou návrhy, podněty a připomínky občanů. Vážení občané, prosím o vaše připomínky a dotazy. Zároveň vás upozorňuji, že podle jednacího řádu zastupitelstva doba vystoupení ke každému bodu je maximálně 3 minuty, takže se snažte do té doby vejít, budete-li mít nějaké dotazy. Prosím, občané, kdo má zájem? Prosím k mikrofonu, ano. Protože bychom se neslyšeli jinak. Dobrý den, já mám dva dotazy. A teda první dotaz můj je, jaká byla konečná celková cena opravy bazénu, kolik se do ní bude ještě muset investovat a kolik do bazénu bylo investováno skrz roudnické městské služby a proč nebyla investice učiněna přímo městem. Tomu mám dotaz o potřebě řešení akustiky na bazénu se vědělo již od 13.11.2017. Proč se výběrové řízení dělalo až nyní a realizace má být až letos? Protože potřeby akustických oprav na bazénu bylo možné předvídat a není žádný důvod je dělat až ve třetí nebo kolikátá etapa to už je té rekonstrukce. A ještě jeden dotaz. Ten se týká něčeho podobného, ten se týká kulturního domu, kdy tady bylo deklarovaný, že oprava a rekonstrukce bude stát 60 milionů. Teď se veřejně mluví o částce 100 až 120 milionů. Proč se neudělali nějaké sondy, nějaké opatření, aby se ta cena věděla už na začátku, když město při veřejné diskuzi sdělilo, že k navýšení nedojde, že prozkoumali vše od střechy až po sklep, viz třeba Roudnická televize, Litoměřický deník a iDnes. Tak, děkuju. Prosím, ty první otázky, kdybyste zanechal písemně, budete vyrozuměn. K té poslední vám částečně odpovím. O 60 milionech jsme se bavili v souvislosti s výší úvěru, kterou jsme brali. Vždycky jsme říkali, že projekt řekne, jaká je cena. Celková cena, cenu 65 milionů je podle projektu. Projekt nebo rekonstrukce kulturní domu probíhá. Samozřejmě lze předpokládat, že budou více práce, protože každá rekonstrukce a obzvlášť památkově chráněného objektu, jak je tento, předpokládá, že nějaká více práce bude. Doposud nebyla vyúčtována ani koruna zatím za více práce. Samozřejmě dílo není ukončeno. Až bude ukončeno, budeme vědět konečnou sumu. Nakonec i legislativa počítá s tím, že u takovýchto rekonstrukcí nebo u každé rekonstrukce ty více práce mohou být, proto i zákon o veřejných zakázkách říká, že v některých případech až 40% navíc nebo více prací může být, takže není to, myslím si, nic výjimečného, kdo, a vy jste, myslím, dělal ve stavebnictví, jestli si dobře pamatují, takže víte, že každá taková rekonstrukce, obzvlášť rekonstrukce památkového objektu, více práce přinese. To se nedá samozřejmě všechno, byla to věc projektu, projektant toto dělal, to nedělalo město samozřejmě, takže projektant dal tyto podklady. Takže tolik k té poslední otázce, děkuji. Já mám 10 vteřin, tak jenom se zeptám, kam zmizelo zařízení z toho kulturního domu, jako včetně kuchyně, baru a
kdo si to, kam to, kam se to podělo, no. Děkuju. K tomu také mohu odpovědět. Byla provedena inventura všeho materiálu, který v kulturním zařízení byl. Bylo nabídnuto příspěvkovým organizacím, některé si příspěvkové organizace vzali. Teď jednáme s firmou, která provádí dražby, aby jsme nabídli zbytek materiálu do dražby, po případě, jestli je se neprodá. To znamená, že v čase a místě ta cena je taková, která je neprodejná, tak to budeme řešit dál asi pravděpodobně jako v podstatě sběrná surovina nebo něco takového. Takže zatím veškerý majetek, který v kulturním zařízení je, a neuvažuje se s ním do budoucna v případě jeho sloučení s OPS Říp, tak je touto cestou likvidován. To znamená, co bylo úplně poničeno, tak inventarizační komise navrhla ke zrušení, co je použitelné, bylo navrženo ostatním příspěvkovým organizacím v případě k jejich využití, co nebude využito, tak budou cestou dražební společnosti dáno na dražbu a bude prodáváno. Opět opakuji, co zůstane, tak to je asi neprodejné, to bude vlastně sběrná surovina. No, samozřejmě, který ten majetek, který bude využívat dál, tak bude využívat samozřejmě ta společnost dál, pochopitelně. A zbytek je zatím uskladněný v objektu Teplobyty, kde máme dočasný sklad na tyto materiály. Prosím, je další z občanů, kdo by chtěl nějaký dotaz, připomínku? Zastupitelé budou až dalším. Jo, za občan, tak prosím, máte slovo. Já tedy za občany informuji vás tímto, že dnes byla doručena dvě podání občana Martina Beneše, která adresuje zastupitelstvu města a chce, aby je zastupitelstvo města projednalo. Protože se ale nejedná o záležitosti, které spadají do pravomocí zastupitelstva města, jedno se týká staré vadné kanalizace a druhé účtovaného vstupného na bazén, budou předloženy a vyřízeny tím, kdo je k tomu oprávněn. Děkuji. Já děkuji. Znova se ptám občanů, jestli má ještě, prosím. Takže dobré odpoledne, vážený pane starosto, vážení zastupitelé. Já jsem samozřejmě taky chtěl vystoupit s kulturním teda zařízením města Roudnice nad Labem, protože se pamatuju, když jsem se v zastupitelstvu, tak jsme se dohadovali o rozpočtu a velice se mě překvapilo, jak rozpočet byl navýšen, to je jedna věc. Druhá věc je, když jsem apeloval jako zastupitel, že by měl být pořádně udělán projekt a musí být jako v tom projektu, musí být výkaz výměr. Možná se k tomu vyjádří projektant, možná dneska sedí v zastupitelstvu, je zastupitel, tak by ať se k tomu vyjádří normálně projektant, jak projektoval, protože navýšení, jakoby, pane starosto, o 40% je hodně. A vím, že tenkrát jsme se bavili o tom, že se vezme, a myslím, že kolegové zastupitelé, kteří znova sedí, tak jsme se bavili o úvěru nejdřív 52 milionů korun, jestli mě paměť neklame. A pak se teda řeklo, že ten úvěr bude vyšší, ale je otázka, že prostě těch 120 milionů korun mě teda překvapilo, že bude rekonstrukce stát. Takže mě by teda zajímalo, jako když se bavíme o tom, že samozřejmě výběrové řízení připouští další věc, že teda může být více práce. Samozřejmě to zase tak jako přesně není, protože občanům se musíte zpovídat za to, jako kam investujete, za co investujete a jednoduše nemůžete říct, že to jsou prostě více práce. Takže mě by celé jakoby zajímalo, proč došlo k tomu nárůstu, protože buď byl teda špatně udělaný projekt a byl špatně udělán výkaz výměr, anebo teda musela být někde nějaká chyba, protože jestli si vezmu, že jsme se bavili o nějakých, že to bude stát někde 60, nejdřív to bylo 52 milionů, pak 60 milionů a najednou je to 120, tak je to jednou tolik. Tak si jako myslím, že to je vlastně 100% nárůst, tak to by mě zajímalo, možná vám to teda doručím písemně, možná mi dáte vědět písemně, ale chtěl bych teď vědět, protože myslím si, že na tuto interpelaci můžete ústně odpovědět a říct teda nám občanům, jak to teda vůbec bude vypadat. Děkuji. Takže já zareaguji. Nikdo neříká, já nevím, kde jste vzali 120 milionů, to řekl tam pan Lansfeld předtím, já ne. Nic takového nikdo neřekl, nikde ta cifra není, to je cifra, kterou někdo, nevím, z čeho vydedukoval, ale určitě to není cifra, která pochází ze zastupitelstva nebo z města, za prvé. Za druhé jsem řekl, zatím jsme nezaplatili ani korunu více prací. Já jenom říkám, a zase neříkal jsem, že to bude 45%, poslouchejte pořádně, co jsem řekl, já říkám, že legislativa umožňuje.
Takže už i legislativci, když tvořili zákon o veřejných zakázkách, předpokládali, že při takovýchto stavbách asi více práce budou. To jsem chtěl říct. Takže prosím vás, aby jsme se ujednotili. Jo, žádná cifra 100, 120 milionů neexistuje. Existuje projekt, existuje smlouva, existuje harmonogram prací a samozřejmě říkám, že předpokládáme, že budou více práce, ale nevíme, jaké, až budou, tak samozřejmě je čas a určitě to zdůvodníme. Děkuji. Já ještě využiju doby. Prosím vás, jako, ještě využiju dobře. Doby, dobře, tak nám tak jako mám můžete říct, kolik je teda rozpočet, kolik to bude stát, protože tohleto zaprvé jsem se dočet v médiích, to je jedna věc. A druhá věc je, že se to říká porodnici, takže třeba pokud je to dobře, děkuji. Asi to, tak se omlouvám, tak můžete mi, pane starosto, sdělit, kolik to teda bude stát, jaký je rozpočet. Děkuji. Samozřejmě proto jsem říkal, že odpovím písemně, aby jsme se potom nedohadovali, že jsem řekl 65 milionů a ono to bude 65 milionů 200 rozpočet, já toho teďka nemám před sebou, jo? Takže je to zhruba. Já nevím, jestli někdo zná teďka z odboru přesnou cifru, myslím, že neřekne, ale je to zhruba 65 milionů, je vyprojektováno a smlouva na to je. Takže jako jestli někdo šíří nějaké řeči, že je tady jiná cifra, tak tomu asi nezabráníme, ale znova tady pro občany, prosím vás, samozřejmě máme projekt zhruba na 65 milionů, práce pokračují, jsou tam složitosti, protože je to památka, některé věci asi opravdu nebylo možno odhalit, protože zasahuje do toho během v průběhu stavby, zasahuje i do prací nebo koordinuje práci památkový ústav, který samozřejmě vkládá ze zákona tam své nějaké požadavky. Více práce budou, nevíme jaké, až budou, samozřejmě budete informováni. Myslím, že tím bych já uzavřel opravdu dohady o tom, jestli kulturní dům stojí tolik nebo tolik. Je tady projekt, který byl zveřejněn, který nakonec visí, smlouva je na veřejném portálu našeho města, kde si může každý tuto smlouvu přečíst doslova a nic jiného zatím nemáme, tak prosím vás, i vás občany, kteří jste tady, tak zkuste zamezit tady těmto fámám, protože opravdu jsou to fámy a zbytečně potom tady vyvolávají emoce, které nemají podstatnění. Děkuji vám. Prosím, pan kolega Kejř. Já to ruším, protože jsem se chtěl zeptat pana inženýra Vlka i jeho předřečníka, kde slyšeli tu částku 120 milionů. Takže pan starosta to zodpověděl, to ruším. Děkuji. Prosím, je nějaký další dotaz od občanů? Jestliže není, tak děkuji vám. Ty dotazy, prosím, od pana Ancelda, ty první, aby je předal někde, aby jsme mohli písemně odpovědět. Je to z toho důvodu, že opravdu dělám asi o číslech, tak aby byly čísla přesná. Takže děkuji, končím tento bod a přistupujeme k bodu číslo 5, interpelace zastupitelů. Prosím, zastupitelé, máte slovo. Znova upozorním k jednomu bodu dvakrát po třech minutách, ať se potom nedohadujeme. Tak prosím. Jo, prosím. Tak já bych se ráda zeptala na věc, o které se hodně mluví, a je to ohledně zeleně. Kdo vlastně v tuhle chvíli určuje, kdy, kde a jak moc se bude sekat tráva ve městě, zda odbor životního prostředí nebo zda společnost, která to má na starosti? Zda existují nějaké regulace, které se týkají sekání v době horka a zda je dodržujeme? A jestli město má osevní plán, nebo je to v pravomoci firmy, která se v Roudnici o zeleň stará? Odpovíš? Tak prosím. Pan kolega Řezniček odpoví, prosím. Tak plán sekání trávy samozřejmě existuje. Já ho teda mám tady jenom jednou, ale můžu vám ho poskytnout a poslat všem. Je to tu rozpracováno až do července, dokonce července letošního roku. Vím, že byly různé stížnosti na to, že tráva je vysoká, ale byly deště, bylo sucho, pak přišly deště a všude začala růst tráva a pan Veselka, který teda seká po celé Roudnici městské pozemky, prostě nestíhal. Takže v současné době se to snaží napravovat. Samozřejmě nakonec jsme byli rádi, že vyjel i v sobotu, což nám občany zase vyčetli, protože se seká v sobotu, že jo, takže já nevím, co kdo chce. Nicméně ten plán je, já vám ho ukážu. Ta druhá otázka byla... Zdá vlastně, jako se dodržují... Regulace.
Žádná regulace sekání trávy v Roudnici neexistuje. Vím, že některá města v současné době kvůli tomu, aby se nevypařovala tolik voda, neseká, ale v Roudnici žádné takové nařízení nemáme. To znamená, že sekáme. A poslední dotaz byl, zda existuje osobní plán, nebo jestli se o to stará pan Veselka. Tak já mám takovej dojem, pan Droš mě asi podpoří, že osevní plán teda jako nic já o něm nevím, takže o to se stará pan Veselka, jestli mám pravdu, pane inženýre. K mikrofonu. Dobrý večer, dobrý podvečer. Jenom se zeptám pro upřesnění. Osevní plán máte na mysli dosevání trávníků třeba nebo buď dosevání, pardon, dosevání trávníků anebo i vlastně vysazování letniček nebo prostě jestli by to byly trvalky a tak jako rozhodnutí tohleto. V podstatě, pokud se jedná o zachování trávníků tam, kde rovná ta plocha už je, no tak to samozřejmě to bereme jako status quo, čili tam pan Veselka je upozorně, nebo v rámci objednávky, které děláme a kterou děláme vždycky na každý měsíc, tak tam upřesňujeme ty jednotlivé výkony. To znamená, pokud je potřeba doplnit trávník, dáme tam i tenhle požadavek. Náhradní výsadba se řeší individuálně, to se hledají lokality pro vysokou zeleň, mám na mysli teda stromy. A co se týče třeba těch míst závěsných, co jsou na náměstí nebo kruhové objezdy, tak v podstatě ty projekty upřesňujeme my. Máme speciálně třeba na kruháky máme studii od paní inženýrky Eismanové, dohodeme se s dodavatelem, zda je k dispozici to, co třeba architekt navrhl a podle toho to upřesníme. Čili odpovím tak, že není to pouze čistě rozhodnutí dodavatelské firmy. Takže vlastní město do toho může, nebo odbor životního prostředí může říkat. Určitě. My to financujeme, čili my bychom si v podstatě měli říkat, co chceme. Dobře, děkuji. Děkuji za odpovězení. Prosím, paní kolegyně Vachková. Já bych možná navázala na ten kulturní dům, jestli by nebylo vhodné udělat opět nějaký kontrolní den, zase třeba natočit televizí nějakou reportáž, aby občané měli informace, jak to aktuálně na stavbě vypadá, nebo případně zveřejnit nějaké zprávy z kontrolních dnů, které se konají. Děkuji. Ano, děkuji. Samozřejmě počítáme zase v určité fázi, zase až tam bude taky možno jít, protože jsou stavy, kdy třeba ty stavebníci nepovolí, aby jsme tam chodili, protože je to možná nebezpečí úrazu. Určitě zorganizujeme. Děkuji. Jsou nějaké další dotazy zastupitelů? Jestliže nejsou, tak já vám děkuji. A končím bod číslo 5 interpelace zastupitelů a přistupujeme k bodu 6, zpráva kontrolního výboru. Prosím předsedu kontrolního výboru, aby přednesl zprávu. Děkuji, pane starosto, za udělení slova. Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, občané, dovolte mi přednést zprávu kontrolního výboru. Kontrolní výbor se v novém složení sešel dne 17.4.2019 a účelem setkání bylo dořešit kontroly započaté kontrolním výborem pod vedením předchozího předsedy kontrolního výboru inženýra architekta Jana Drahozala. Podrobnější zápis jste dostali v materiálech. Na úvod bych chtěl poznamenat, že podle paragrafu 119 zákona o obcích je hlavním úkolem kontrolního výboru kontrola plnění usnesení zastupitelstva obce a rady obce a dodržování předpisů ostatními výbory a obecním úřadem na úseku samostatné působnosti. Tedy to, zda rozhodnutí bylo zprocesováno podle všech zákonných norem. Není ovšem úkolem kontrolního výboru poukazovat na to, zda politické rozhodnutí bylo dobré či špatné. To přísluší výhradně zastupitelstvu. Bylo kontrolováno usnesení Rady města číslo 634/2018 o uzavření nájemní smlouvy o pronájmu části pozemku parcely číslo 2338/1 v katastrálním území Roudnice nad Labem společnosti Květinářství a dekorace Eden, SRO. Kontrolní výbor neshledal, že by uzavření smlouvy o pronájmu proběhlo v rozporu s jakoukoliv zákonnou normou. Přesto si tady jako zastupitel neodpustím poznámku, že si nemyslím, že je obecně šťastné rozhodnutí pronajímat nebo privatizovat veřejná prostranství města pro účely parkování zákazníků soukromého subjektu. Dokonce si ani nemyslím, že účel rozhodnutí, tedy to, aby místo před Květinářstvím Eden dal soukromý majitel do pořádku, došel svého naplnění. Kdo se podívá, jak ta parkovací plocha vypadá dnes půl roku
po podepsání smlouvy pochopí, o čem mluvím. Já se domnívám, že neuspokojivě. Starost o veřejná prostranství by měla podle mého názoru příslušet především městu, má k tomu vypracovanou a schválenou studii a v případě, že tuto povinnost převede na jinou osobu, měla by vynucovat její naplňování. Dále byl kontrolován systém přidělování a pronájmu městských bytů a členové kontrolního výboru se dohodli, že se budou na svém příštím setkání zabývat novým materiálem vypracované bytové koncepce a v kontrole budou pokračovat. Bylo kontrolováno usnesení Rady města číslo 611/2018, kterým byl schválen výsledek zadávacího řízení na veřejnou zakázku rozvoj technologického centra TCORP Roudnice nad Labem a rozhodnuto o uzavření smlouvy. Ani zde kontrolní výbor neshledal pochybení, přesto kontrolní výbor doporučuje Radě města, aby v případě, že se do výběrového řízení přihlásí jediný uchazeč, postupovala pečlivě, transparentně a zvažovala, zda pro město není výhodnější výběrové řízení zrušit a vypsat znovu. Dále se na žádost zastupitelstva města kontrolní výbor zabýval skutečnostmi, které vedly k potřebnosti plánované dodatečné investice pro akustické opatření do krytého plaveckého bazénu. Bylo zjištěno, že k potřebnosti plánované dodatečné investice pro akustické opatření vedly nevyhovující výsledky měření doby dozvuku. Podmínka měření doby dozvuku v prostoru zrekonstruované plavecké haly byla součástí závazného stanoviska krajské hygienické stanice k dokumentaci stavby, modernizace a bezbariérové řešení plaveckého bazénu Roudnice nad Labem. Závazné stanovisko ke změně před dokončením stavby z 11.12.2017. Dodávám, že to zda investor či spíše projektant věděli, či měli tohle vědět už při tvorbě projektové dokumentace a zahrnout do ní patřičná akustická řešení, nebylo předmětem kontroly kontrolního výboru. Děkuji za pozornost. Samozřejmě, pokud budou nějaké další dotazy, tak je rád odpovím. Já děkuji za přednesenou zprávu. Prosím, má někdo dotaz? Pan Petrák, prosím. Já se přiznám, že jsem tady v podstatě jako náhradník a lituju stejně jako v Chorvatsku dneska Honza Drahozal, že tady nějakým způsobem nemůže vysvětlit činnost kontrolního výboru do 17.4. Tím, že jste dostali, vážení zastupitelé, pouze poslední zápis, tak já vám takhle nechám kolovat předešlý zápis z druhého zasedání a tím pádem vás upozorňuji, že nadpis druhé na třetím zasedání není správný, je chybně uvedený. Sedělo se třikrát, já jsem prvně byl ve špitále. Pane zastupiteli, já vás musím upozornit, že závěr výboru je tehdy, když ho schválí výbor a pan tehdejší předseda ho stáhnul a nepodával ho, takže jestliže něco rozdáváte, rozdáváte nějaký papír, který nemá oporu. Nebyl jsem jako člen kontrolního výboru informován, že se něco stahovalo. Já vás informuji, protože to stáhnul u mě. Že se nepracovalo až od 17.4. My jsme se sešli dvakrát, já teda jsem tam prvně nebyl, to jsem byl v nemocnici, a po druhý jsme se dělně, to znamená můžu jmenovat paní doktorku Chocholatou, pana Jurčíka, Tomáše Pokorného sešli a domluvili jsme se a zápis jsme odsouhlasili. To znamená, že jestliže teda někdo za nás stáhnul něco, co jsme si odsouhlasili, tak na to neměl právo. Já chci říct jenom, že teda ty body, které tady zmiňoval magistr Děžinský, vedly přeci jenom k určitým krokům, který jsme chtěli vyvolat. My jsme se necítili jako inkvizice, že snad budeme sekat hlavy nebo dávat nějaký pokuty. Nám se nelíbilo pár věcí a v rámci těch pár věcí jsme teda se domluvili, že by bylo dobře informovat radu a zastupitelstvo města na to, aby se tím zabývali. Takže jestliže nám řekl pan Mann, že teda se bude jednat s majitelem zahradnictví Eden a že bude se parkovat veřejně po pracovní době zahradnictví, tak nám to úplně stačilo. To byl ten impuls, který jsme chtěli dělat. Jo? Když si přečtete, pane magistře, normálně ten váš zápis z toho jednání, kde jsem se teda sice zúčastnil, ale koukal jsem jak telenovela Nový vrata, že vlastně jako nic nemůžeme.
Jestli můžu, paní doktorka tady je tamhle. Paní doktorka nám řekla, že v podstatě ten kontrolní výbor nic nemůže dělat, nemůže jednat o tomhletom zasedání. Rozhodnutí rady jsou takový, jaký jsou. Tak jsme pochopitelně museli to vzít, ale s tímhle tím nemůžete říct, že jste něco kontroloval. Tím jste jenom zamet pod koberec to, co normálně předešlý výbor považoval za důležitý radě a městu upozornit. Jenom velmi stručně chci říct, že už to tady padlo, že třeba v souvislosti s těmi akustickými poměry v bazénu, tak ještě před ukončením a kolaudací toho bazénu byla známa ta zpráva o tom, že ty dozvuky jsou tam neodpovídající normě. A že se to dělalo potom teda asi za rok a kousek, až místo, aby se to ještě upozornil dodavatel, že tahle ta věc se tady vyskytla a v jedné řadě se to ještě před dokončením ukončilo, tak se to řešilo až rok se zpožděním. A to si myslím, že je od čeho ten kontrolní výbor je, ne, že bude mít koště a bude všecko pod koberec. Děkuju. Aha, je to kolo. Jo, prosím, pan Ježíšky, pardon. Tak já se na to cítím povinován odpovědět. Mám zapnutý mikrofon. Samozřejmě, že jsem nebyl přítomen na jednání kontrolního výboru, protože jsem samozřejmě nebyl člen kontrolního výboru. Od pana inženýra architekta Drahozala jsem dostal některé podklady. Pan inženýr Drahozal se rozhodl zprávu o kontrole nedokončit. A tudíž jsme se museli nějakým způsobem vyrovnat s tím, abychom mohli ty věci, které jsou závažné, nějakým způsobem probrat. Jenom chci upozornit, že vy jste s tím souhlasil, stejně jako ostatní členové kontrolního výboru, a dohodli jsme se takhle. Takže jsem teďka udiven, že tady používáme slova zametat něco pod koberec, to si myslím, že je spíš jenom trošičku retorika na kameru. Nic se pod koberec nezametá. My jsme si vzali na pomoc právníky a všechny věci, které byly obhajitelné, tak jsme znova nějakým způsobem prošli. Já si zatím za tou zprávou stojím. Samozřejmě byla odsouhlasená jednohlasně všemi členy kontrolního výboru. Předpokládám, že by mě v tomhle i podpořili. Budeme pracovat v kontrolním výboru dál a bude to už agenda, kterou si odsouhlasíme společně. Nebudeme muset dělat něco. Samozřejmě já jsem tu kontrolu nevykonával, vyhrával bývalý předseda kontrolního výboru a těžko se mi ty věci, jak si tady bude obhajovat, když potom vím velice málo. Takže bylo to nějaká nutnost, kdy jsme se museli vypořádat s těmi závěry, nějak jsme to udělali, tak aby to bylo v pořádku. Nějaké své výhrady jsem tady řekl na veřejném plénu, to znamená i to, co se týče třeba toho Edenu, ale jsou to věci, které samozřejmě jsou přísluší zastupitelstvu. Jo, my můžeme jako zastupitelé tady nějakým způsobem se s tím vypořádávat, ale kontrolní výbor jako takový pouze, a to jsem uvedl právě v začátku toho mého úvodu, vypořádává s věcmi, které může dokázat. To znamená věci, které pokud bylo něco zprocesováno špatně a máme na to možnost to nějakým způsobem poukázat, tak to uděláme. A to můžu samozřejmě slíbit, i do budoucna tak to probíhat bude. Dobře, já děkuji za vysvětlení. Prosím, pan Petrák ještě má. Úplně stručně, to, že v tom Edenu iniciujeme nějaké jednání a parkování pro ostatní v okolí, že se ptáme, jestli to bylo dobře, a vy sám říkáte, že se to ani podle té smlouvy nedodělalo, tak je to, co ta kontrolní činnost je, že to není normálně, že se sejdeme, řekneme, to je to všechno tady zlatý. Jo? Nám se někde něco nelíbí, chodíme po městě, já třeba hodně chodím po městě, tady něco vidím a takže něco vyřeším, takže jdu na konkrétního zaměstnance, zeptám se ho, proč je tady. Včera jsem s Havlákem jednal o věcech, které byly v radě, ale to, co se nám nelíbí, tak musíme říct, a tím, že je to v kompetenci rady, tak kdo má to jiný říct než ten kontrolní výbor, ne, pane magistře? Děkuju.
Já děkuji, prosím, pan ještě jednou, pan Děšinský. Povím, právě proto tady říkáme to nahlas. Rada se tím určitě bude zabývat, podívá se, zdali to, co očekávalo od toho rozhodnutí, například u toho zahradnictví Eden, je v pořádku. My máme v podstatě jako kontrolní výbor pouze připravovat nějaké podklady pro zastupitele. Takže tady děláme tu práci, kterou máme dělat v zastupitelstvu. Nikoli kontrolní výbor není nástrojem nějaké nápravy. Nápravu může se dávat pouze zastupitelstvo. To za prvé. Za druhé, máme málo možností pro vyhrazené pravomoci rady města. Některé pravomoci, které má vymezené rada města, si nemůžeme stáhnout na sebe, některé ovšem můžeme. A potom je potřeba to pořádně připravit. Pokud rada odmítne se tím zabývat, tak máme druhou možnost. Usnesením si stáhneme pravomoc rady na sebe a jako zastupitelstvo rozhodneme například o tom, že se tato smlouva ukončí. Takže možnosti jsou, ale je potřeba si znát ty procesy a vědět, jakým způsobem my můžeme něco napravovat. To, že to tady řekneme nahlas, je první krok pouze. Já děkuji za vysvětlení, jenom bych řekl, že opravdu to, co bylo tady předneseno, závěry kontrolního výboru budou projednány na radě a budeme to projednávat samozřejmě a z toho si budeme brát poučení a tak jsme to i brali. Takže já myslím, že trošku byla ta diskuse teďka tady zbytečná, ale nevadí, byla, proběhla v pořádku. Takže má ještě někdo ze zastupitelů potřebu vystoupit? Jestliže nemá, tak končím rozpravu nebo jednání k bodu číslo 6 a prosím návrhovou komisi o přednesení návrhu usnesení. Přeji dobrý den. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu kontrolního výboru. Děkuji, prosím, připravte hlasování. Tak hlasujeme. Děkuji, usnesení bylo přijato. Pokračujeme dalším bodem, a to předsunutým bodem jako bod 7, zrušení KZM. K tomu jenom stručně bych řekl v úvodu, že otázka případného sloučení KZM s OPS Říp zde není nová. Tato se diskutovala už i v minulém volebním období, kde se hledaly důvody a příčiny, co udělat, jak neudělat, takže opravdu to není nové. Zde vzpomenuté jednání politických klubů 17.4. opravdu většinově deklarovalo, že je vůle spojit služby poskytující KZM a služby poskytující OPS Říp v jednu organizaci, a to v organizaci OPS Říp, a takto poskytovat v městě Roudnice služby, ať už jsou to kultura, cestovní ruch, propagace města a podobně, tak jak je to potom popsáno v zakládací listině. Takže jenom pro informaci ještě úvodem, v případě, že odhlasujeme, že bude zrušeno KZM, tak její činnost bude rozdělena nebo je navrhována následovně. Kulturu bude zajišťovat společnost Dřív OPS, web i noviny, roudnické noviny bude zajišťovat město, knihovna bude provozována jako organizační složka města, která bude nově zřízena, a v podstatě k tomu budou zpracovány všechny potřebné podklady, všechny potřebné materiály, či je to zakládací listina, statut a podobně. Teď bych prosil ještě k vysvětlení nebo k seznámení s celou problematikou trošku šířeji pana kolegu Čtveráka, který do jeho působnosti toto patří. Prosím. Já děkuji panu starostovi, dobrý den, ještě jednou vám zastupitelům i vám občanům města Roudnice nad Labem. Pan starosta víceméně řekl skoro všechno, co jsem měl připraveno. Prakticky se nejedná vyloženě právně o sloučení těchto dvou organizací, protože organizace Říp OPS je obecně prospěšná společnost, která byla tedy založena městem Roudnice nad Labem. Kulturní zařízení města Roudnice nad Labem jsou příspěvková organizace, její zakladatelem je také tedy město Roudnice nad Labem. Tyto obě organizace prakticky se víceméně slučovaly ve službách, které poskytovaly. Obě vykonávaly sice třeba Říp OPS okrajově kulturní činnost, spíše se zabývaly cestovním ruchem, turismem a provozováním infocentra. Kulturní zařízení města Roudnice nad Labem naopak se převážně zabývaly kulturou, provozovali knihovnu Ervína Špindlera, vydávali roudnické noviny, provozovali plakátovací plochy, nebo ještě provozují v tuto chvíli. A
Jde o to, že v rámci jejich činnosti jsou veškeré provozní a investiční náklady u kulturních zařízení města Roudnice nad Labem hrazené z rozpočtu města, respektive z příspěvku, který je v rozpočtu poskytován do hlavní nevýdělečné činnosti. Oproti tomu právní subjekt ve formě obecně prospěšné společnosti je schopen svůj provoz i investice hradit vícezdrojově. Mimo rozpočet města, tedy formou dotací, o které by KZM požádat ani nemohli, a povolenou doplňkovou výdělečnou činností, jejíž zisk půjde do nevýdělečné činnosti. Od provádění daných činností jedním subjektem si slibujeme úsporu finančních prostředků díky již zmíněnému vícezdrojovému financování, ukončení duplicity v pořádání kulturních akcí a využití personálních a technických kapacit obou organizací ke zkvalitnění služeb v oblasti kultury a cestovního ruchu. Vydavatelem Roudnických novin, jak již říkal pan starosta, bude přímo město Roudnice nad Labem. Pod město přejde také tvorba a správa internetových stránek města Roudnice nad Labem. Z knihovny Ervína Špindlera vytvoříme samostatnou organizační složku úřadu. Jejíž rozvoj bude v této formě mnohem jednodušší a její právní podoba bude shodná s většinou knihoven po České republice. Následující větou mi dovolte říct ještě poslední, že cílem je sloučení kulturního a společenského života s turistickým ruchem do jedné společnosti. To je vše, co jsem chtěl říct. Děkuji.